Jmenuji se Anna Kaderová, narodila jsem se, žiju a asi už i dožiju v Lounech, kde chceme mít se svým přítelem ve velkém kostele zdejším a svatbu. Prosím o zasílání hlasů nejenom mě, ale i ostatním nevěstám, protože bychom rádi pomohli co nejvíce malému Danečkovi. Pokud jsem vám alespoň trošku sympatická, prosím zasílejte hlasy ve formě nevěsta mezera 3 na číslo 903 33 20.